Vysočina! V centru, řekněme, nebo ve výjimečných prostorách Vysočinského stadionu. A já vás chci přivítat na první takové, řekněme, není to tisková konference, je to taková beseda. Beseda a chceme to dělat trošičku jinak, mění se tady hodně věcí a ty zaběhnuté věci, ta tisková konference vždycky bývala krátká, strohá a my to chceme udělat teďka tak, je to takový první večer, tak si prostě povídat vždycky s těma hráčema, vybranýma s trenérem a doufám, že se vám to bude líbit. Chtěl bych tady přivítat tři hráče, a to Adama Jabrika, Lukáše Filu a Farise Šidejku. A pak je trenéra Jana Kamenka. Trenér, kolik máte času vůbec na nás? Kolik chcete? Doufám, že i vy máte čas, tak si pojďte podívat. Začneme fotbalem, samozřejmě tím dnešním. Byl to bláznivý prvomájový fotbal 4-3, jako na houpačce. Krásně nám do tomu pršelo. Trenére, druhá minuta, hnedka 0-1 první střela málem. Neumím, trošku vás neumývali, nebo jak to bylo? Neumývali samozřejmě. Není to nic příjemného, když jsme se na to utkání nějak chystali, pokud dostanete první gol, tak samozřejmě to může s tou psychikou těch hráčů jako kdyby zamávat na druhou stranu, si myslím, že kluci se zvedli a de facto nereflektovali to, že prohrávají, ale dál si šli za tím výsledkem a prakticky stejná situace se nám stala, že jsme inkasovali na 2-1, znovu jsme se zvedli, dali jsme na 3-2, po třetí jsme se do toho řekl bych, výsledkového, nebo do toho nepříznivého výsledku dostali zastavující tři, kde jsme cítili, že prostě ten zápas chceme zvládnout a najednou nám to začalo unikat, na druhou stranu ta vůle těch hráčů se s tím výsledkem popasovat a ta vůle těch hráčů vítězit tam dneska byla si myslím, že o něco větší než na straně soupeře a na to jsme hrozně moc rádi, protože jsme dali 4 branky, což je skvělá otázka času, kdy to bylo trénované, protože ty výkony to směřovaly na druhou stranu takovým křičíkem. Díky za odpověď. Adame, první střela, jak ti bylo hned, jestli bych si takhle mohl jste si podávat ten mikrofon? Tak. Takovýhle vstup do zápasu, řekni. Je to vždycky nepříjemný, když si na ten golman na ten balon pořádně nesáhne, už to musí vypadovat. Ale jak říkal trenér, myslím si, že to ten zápas jako prakticky neovlivnil, že jsme byli nastaveni ve které vyhrát a já jsem viděl jako kluci, že mají vůli to prostě zvládnout, že je jenom prostě otázku ze svých předchozích zápasech, kdy nám tam ty góly pak začnou padat. Dneska se tak zadařilo, dali jsme 4 góly, škoda tře. Farise, řekni mi, jak se vstupuje do zápasu, do takového bláznivého, furt se to předlejvalo, jak to je? Tak je to určitě těžký, na tu stranu ten hráč má asi větší motivaci třeba s tím zápasem, co udělat, neměl nějaký zlomit. A já jsem rád, že jsem se podle toho, že dostal do toho zápasu podle ten zranění, že jsem zase pozbíral nějaké minuty a že to vlastně jsem zasáhl trošku větší část utkání. K tomu se ještě dostaneme. Hele, Lukáši, je to lepší pro fotbalistu? Pršelo celý poločas, my jsme tady byli dost mrzlí, jak to je na tom hřišti? No, je to lepší, než aby bylo úplný pršlo, protože když je déšť, tak to nemíš pohodě a když se hraje, je to takový rychlejší tom fotbalu. Trenér, taky jste zmokl, jako docela slušně, vy jste furt před lavičkama, že jsem všechno všiml. No, tak původně plán byl zůstat schovaný celý zápas, protože vyšel, ale ten stav, jak si z té lavičky vyhnal už v první minutě. Děkuji moc za odpověď. Tři utkání máte před sebou, ještě jedno domácí. Jak člověk, řekněme, v tuhle chvíli jste daleko od postupu, daleko od sestupu, jak člověk motivuje kluky v této klíčové a finální části sezóny? Tak já si myslím, že o nic nehrajeme, protože tady hrajeme o to, aby jsme měli nejlepší arenu prestiž, chceme bavit diváky, chceme vítězit a kluci si hrají, prostě získávají minuty a hrají si o svoji budoucnost. Já si nemůžu představit, že i v této části soutěže, kdyby říkáte, že máme daleko nahoru, máme daleko dolů, takže v této části soutěže někdo něco pocení, protože každý čas toho hráče na hřišti je drahý a ti hráči můžou získávat své zkušenosti a kdyby získávali momentu, kdy se nám prostě daří, kdyby zápasy budeme zvládat, takže hrajeme o klub, hrajeme o prestiž, hrajeme o body, hrajeme o dobré postavení v tabulce, tak aby se konečně tady lidé třeba vrátili na stadion a začali nás pozbuzovat a já si myslím, že ten dnešní zápas by mohl být dobrou výsledku. Adame, jsou slyšet lidi za tebou, prosím, jsou slyšet lidi za tebou, je to pro tebe podpora velká? Jo, určitě, ale občas jdou spíš slyšet takový ty jednotlivce. A to je asi daný tím, že prostě těch lidí je tady méně, takže když
se nikomu něco nelíbí a dá to vlastně najevo, tak to člověk zaznamená. Ale určitě dneska bylo chtěl slyšet, si myslím, víc než někdy vy a jsme za to rádi, že aspoň takhle ono i ten hluk, co udělá Buben nebo co udělají ty lidi teď dělat ve skupině, tak to na tom příště prostě jde znát a dá se na mém. Chtěl se to tady Lukáši, fotbalovíte na Lidka v kabině, nedává to moc gólů dneska, 4 kiky. Bylo to téma i v kabině? Tak to je pořád, protože je nepříjemný, když dáváte jenom jeden fotbalový zápas a nepadá to tam, protože bavíme se o tom, trénujeme prostě střelbu, co nejvíce do toho tlačit, aby jsme dali celý tu gólu. Dostávají se, jak říkala, z pozranění. Mimochodem, dozvíte se i věci okolo trošku fotbalu. Já jsem do dneška nevěděl, že jsi dotkován z jihlavský fotbal normálně. Fakt čudivé. Co to je za původ? Proč? Tohle možná zajímá i vás, ne? Chtěl bych se tam nejdřív na tohle a pak jak se dostáváš to za ní? Ano, tak asi narážte na to jméno, tak to jméno je kvůli takový, který vlastně z Jemenu. No a já jsem dostal na Slovensku, když jsme se potom přestěhovali kvůli taťkovi, protože tady měl práci sem do Česka a začínal jsem vlastně s fotbalem v Třebíči, ale už myslím ve 14 letech jsem se přesunul do Jihlavy, myslím tady zrovna kvůli panu Kameníku, nebo pan Kameník přijde trošku vytáhnu do akademie. A od té doby jsem tady, takže já musím odkonec Jihlavy a jsem tady v podstatě od 14 let, takže teď tak 19. A co se týče toho hraní, jak se dostat, už se zpátky ve formě, bylo to dlouhý, jo? Bylo to dlouhý, bylo to čtyřměsíční zranění, když jsem v podstatě nevěděl, co mi přesně je. A už jsem zdravotně v pořádku, za co jsem strašně rád a ve formě, určitě nejsem 100% formě, pořád se do toho dostávám. Ale hlavně jsem rád, že mi drží to zdraví a že můžu prostě zasahovat dobrý zápas. Určitě tady mám ještě otázku, kluci, na vás všechny tři. Kde se inspirujete? Pro nás jste budoucnost FC Vysočina. Jsou nějaký další mety, kde se inspirujete, nějaké oblíbený kluby, oblíbený hráči? Tak oblíbený hráč je Ronaldo, tím svým přístupem, v jakém věku je na takový úrovni. A klub jako oblíbený, tak to je třeba Real Madrid. No. Víš, tak to jsme na tom prostě. Ale si? Já mám oblíbený klub Real Madrid od maličkem fandím. A jinak hráčů, jak nemám úplně jednoho, inspiruje se mnoha, zapnu si někdy premiér, a takhle mi se mi líbí De Bruyne, Modrič, a dívám se v podstatě na hráče na tom postu. Tak já bych se přiznal, tak musím říct, že od toho jakoby klubismu trošku ustupuju, že spíš mě zajímá jako fotbal jako takový. Takže se dívám prostě na zápasy, kdy proti sobě hrál dobrý tým, kdy se dál čekáme, že ten fotbal bude víc spát, bude se tam čím inspirovat. A inspiruje se třeba nějak na golmanský tým? To chci říct právě, že teď vlastně po příchodu třeba trenéra Maďovského, tak hodně razíme cestu do Kovolko, italskou, švýcarskou, v tom stylu chytání a tak v poslední době samozřejmě Gigi Donnarumma, ale líbí se mi Mike Maignan z AC Milan a co se třeba týče vinou, tak jsem vždycky už vlastně od jeho příchodu do Sevilly, co už je taky nějaký rok, tak samozřejmě Ederson. Vy jste se inspirovali někde, když vás máme taky, ta otázka je na snahy. Tak my to máme tak, že se de facto inspiruje do Big Football, protože se říkám Gramovi, protože těch zápasů, které víceméně teďka média nabízí, celá řada prakticky, který střídáš, který můžeme sledovat fotbal na evropské úrovni a pátek spolu nedělá, můžeme sledovat fotbal na české úrovni, takže nepohrneme žádný zápas, který se hraje, jestli jsme teďka viděli Spartu z Hradce, tak jsme si dívali na Lidko Hradce, rádi se díváme na Manchester City, protože ta práce na posledních 30 metrech toho týmu je fantastická a prostě umí se dostat na tu kartu obrany. Rádi se díváme na Liverpool, rádi se díváme na italskou ligu, prakticky nám to tam v té kanceláři běží pořád a víc než pro nás odpočinek je to spíš práce, kdy se to hledáme nějakou motivaci, inspiraci, vidíme signál, vidíme řešení, vidíme první detekt, vidíme dobrý center, vidíme prostě další věci, které potom můžeme použít a to jestli je to akcent, nebo díváme úplně jedno, protože ty věci jsou prostě aplikovatelné prakticky. Trenér čeká se na bodový den mladých talentů. Říkal Kulka Pane, že si vybíráte z pozice trenéra. Proč by měli vůbec rodiče dávat kluky na fotbal a má to smysl tady ve Vysočině? Jako v tomhle klubu? Tak já si myslím, že takovým přelomovým okamžikem bylo z nich regionální fotbalové akademie, u které já jsem mohl být přímo
přítomný, nebo byl jsem u toho, když to tady začínalo a viděl jsem, jaké podmínky de facto ta regionální akademie může nabídnout a de facto jsme v tom roce 2015, myslím, 2016, teď si myslím, tak to vzniklo a právě tady ti kluci, kteří se teďka de facto etablovali do toho prvního týmu, tak tou akademii prošli a to je asi nejlepší svědčení vlastně práce všech mládežnických trenérů a lidí právě z akademii a není to jenom Fárez, je to třeba Karel Polivina, Mitra a další, kteří tím prošli, myslím si, že Lukáš Falky. Takže já jsem rád za to, že jsem je viděl vlastně na začátku, když přicházeli do Vysočiny a teď je vidím vlastně první týmu a je to skvělé svědčení. A já jsem se tento, třeba Fárez z pozice hráče, co ti dodal to poslední týk, jestli mi mohl pomyslit? Tak působení v regionální akademii mi dalo určitě hodně, byla to pro mě velká dne, protože vlastně jsem do té doby trénoval v Třebíči, kde tam měli třeba jedna trénink denně a nic nepamatuji, kolikrát týdne, ale určitě to nebyl každý den. A přijel jsem prostě do prostředí, kde v regionální akademii jsme měli v podstatě veškeré podmínky výborné, se týče tréninku, měli jsme dva tréninky denně, různé pohybové, atletické, gymnastické a celkově si myslím, že to je velmi dobře zpracované od stravy až po prostě celý ten jako ta příprava na jak by se profesionální fotbalista tam měl chovat, nebo co by měl dělat i ve volném čase a tak, takže mi to dalo určitě hodně a v podstatě mě to jako stornovalo. Teď tady mám otázku určitě pro všichni tři kluky, tady jak se trochu mění ten klub, pak ta filozofie, furt zůstává Vysočina rodinný klub a zůstane tak doufám. Kluci teďka šli první kampaní, líbilo se vám focení a vnímáte tyhle změny pozitivně a focení první, marketingu a takhle, jak to vnímáte po sobě? Tak na tu první otázku bych odpověděl, tak určitě jsem to líbilo, je to nějaký posun, protože není žádný jako tajemství, že to tady chvíli spadlo ty sociální sítě, ale vnímáme to jako určitý posun a musím říct, že se o tom bavíme v kabině a moc se nám to líbí, že přece jenom ten klub musí být vidět i tady tímhle směrem a myslím si, že jsme se vydali, nebo že klub se vydal správnou cestou. Já to taky určitě líbí, já myslím, že to je dobré i pro fanoušky, že tam vidí něco do zákulisí té kabiny nebo něco z toho normálně mimo tam mimo zápasu dělí. Já myslím, že to je dobrý i pro nás, že do budoucna třeba my se teď nacvičíme, do budoucna to na jeden pak a užijeme si to jako, užijeme si to, je to sranda, jako, když to natáčíme, to byla sranda, takže to bylo hodně. Vždycky jsem slýchával, dělal jsem na hokeji, dělal jsem tady na fotbole, vždycky jsem slýchával, co se stane v kabině, tak zůstane v kabině. Kdo tam je šéf? Kdo je taková taková letka? Já to chci vědět, jo, vy to taky chcete vědět, tak jsem to zeptal. Tak určitě to bude Matuš Lacko a Lukáš Bobelare, jo, nejzkušenější a nejstarší, takže asi jenom si vláme. Pane si, ty Johnny Belay přišel velká, řekněme i už možná i legenda, řekněme, jak působí v kabině? To by zajímá mě jako fanouška. No, působí, řekl dobře. Já třeba hraju zrovna stejný pod jako střední zálohu, takže se můžu hodně učit a myslím si, že to je velký přínos, že nám může předat zkušenosti. Prosím tě, zase si zeptat, je tady silný trenér, tak prostě mu tohle řekni, když prostě, jaký je trenér výbušnej, jaký je třeba dneska poločas 2-2, co se dělo? Je to cukr a med, nebo byč nějaký, nebo co tam probíhá? Já si myslím, že to je reakce Milana Rypa. Viděl jsem, že jste tady byli mnohem dříve, Viktorka, že jste nechtěli být v té kabině. No a tam mohla hrát třeba nějaká jako taktika, že nás chtěli nechat trošku jako vymrznout, ale prostě jsme si řekli, co se musí změnit a to, že se zvedne hlas, tak to tomu prostě patří. Jako, kdyby to si to někdo dal osobně, tak prostě nemá co dělat. Trenér, já si můžu poprosit, člověk se vydejká, nebo tam letíte na první dobrou, jako, nebo se vydejkáte, aby jste trošičku sklidnil ten, jak to má to být? Tak já se snažím být, je to tak, že když se poradíme jako s organizačním týmem, aby jsme hráčům jako přinesli ty nejobjektivnější informace, aby jsme opravdu víceméně zasáhli to podstatné, co je do defenzivy, do ofenzivy a aby jsme jim dokázali také poradit. Na druhou stranu, někdy ten příval těch emocí prostě tam je a musím říct, že já toho nemám daleko, takže prostě
jakoby zvýší, ale znovu tak, jak řekla, myslím si, že to je dáno, že to není nic osobního, nikdy tam nejsou žádné mechanizmy nebo příběhy toho hráče, ale je to třeba i snaha to trošku probudit, protože konkrétně dneska jsme tam nebyli úplně v pořádku a byli jsme takový trošku ospalejší, což bylo nebezpečí toho zápasu a já doufám, že to ano, na úrovnu vybudu a že jsme to musím také zápasovali. Tak to mi říkala, jestli prostě můžu si tady s tím hrát. Tak já dám poslední sérii otázek, ale dvě nechce nebudou úplně, budou se týkat taky tohohle zápasu. Hledajte, včera byly čarodky, musel jste je trošičku brzdit kluky nebo ne? Ne, není tam žádný rebel, nebo kdo má tam takový ty sklony, takový co? Já si myslím, že nikdo, jeden hráč už tady vyšel, si myslím, že tenhle sklony byl přeskoupil, ale ten byl takový trošku chytlavý, ale myslím si, že ta kabina v tomhle je maximálně profesionální. Myslím si, že kluci jako kdyby vnímají to, co je potřeba, co by potřeba, se nebudu představit, že by dneska nebo kterýkoliv jiný den, kdy máme práci, tak někdo přišel na připravený a mělo by to pro mě fatální výsledky. Rozumím tomu, díky za odpověď. Já bych se přiznal k Igora. Ajaj, tak je volnej, že ne, volnej. takže ne. Takhle si to případě dál slušit, teď musí přijít do něj. Já ty mám všetě odpovědět. Já bych jsem se nejde na stadionu, tak jim hrát. Bylo večer, pak včera. Jako fakt, byl pán Čarodějnic, nevím, jestli Rejmenu ten Vick znají, jo? Rejmenu bohužel pán Čarodějnic nemáme, takže já myslím, že to vůbec nestavím, takže... To normální večer. Já jsem měl klasický den. Jasně. A tohle, Luky, co týče včerejší Čarodějnic a dnešní kusy? Já před zápasem jako vůbec jako jsem nešel nikam, protože já jsem byl doma a chodím spát brzo, protože já nevydržím spát, no, veď to vozuju. A se týče jak pusy, jak mám přítelky, takže jsem jí dal první kus. Dobrý, aspoň jeden. Za mě všechno. Mimochodem jsem se dozvěděl, že dva kluci říkal, že tady mají svého bývalého učitele. Jak se tě líbí? On to je Honza Kodet z rádia. Dobře odpovídá kluci. Kluci jsou dobře vysvědčení. Někteří prošli mediální výchovou na naší škole. Dobrý. Děkuju moc za... Co? Otázky? Jo, můžu. Jasně, máte tady otázky nějaký na kluky, na trenéra? Máte tady hlavního bose, tak ten by mohl dneska. Jak se líbil zápas? Tak já myslím, že zápas se musel líbit. Ten vždycky se problémy na vítězství. To je první, co jsme měli. Druhý kořený problém jsou góly. Já jsem strašně rád, že se nám podařilo poprvé na jaře vlastně víc než jednou nebo dvakrát rozhodnout síť a věřím, že vlastně můžeme dál pokračovat. A to je pochvalitý další zápas. Díky moc, Lukášu. Díky moc trenérovi Honzovi Čamaníkovi, díky moc Adamu Jagrikovi, Prakáři, díky Lukášovi Filovi, díky Farisu Filovi. Tohle byla taková nová disková konference, doufám, že jste se bavili, já jsem se bavil. Díky moc.